Dobrý den, my jsme divadelní spolek Kašpar, hrajeme v divadle v Celetné a máme také novou naši divadelní klubovnu. Já jsem Eliška Mesvin-Boušková a teď vás rádi zveme do divadla. Předala bych slovo svému kolegovi. Dobrý den, já jsem Aleš Petráš a vítám vás v naší klubovně. To je tady ten nový prostor, který Eliška už zmínila. Momentálně se nacházíme v našem divadelním baru. Tady je výborná věc, že herci nejenže hrají, ale oni i ten bar obsluhují. My nejsme barmani, my jsme herci, ale my tady teď takhle pomáháme. Teď zrovna mejeme nádobí, což je výborná věc. Po generální zkoušce. Taky děláme kafe, točíme víno a pivo. A teď bychom vám rádi ukázali naše toalety, které vám může ukázat náš Lukáš. Toalety muži. Toalety ženy. Mimo provoz. Toalety muži. Unisex. Toaleta muži a ženy. Tak a teď se přemístíme do našeho divadelního sálu. Pozor, s dovolením. Tak a tady je naše šatna, jo? My tomu říkáme špajs. Tohle je náš sál a to se tady, podívejte, rozhovor už skončil. Jsou totiž mediálně hrozně známý a... Tak, podívejte se. To je naše klubovna. My jsme právě veřejnou zkoušku na představení D1V1, které mám v sobotu a v neděli premiéru. A bylo to krásné, byla krásná atmosféra. Dále tady hrajeme vernisáž, šanzon, to nemá chybu, sirotky, audienci. I je, určitě jsem ještě na něco zapomněla, ale podívejte se na naše kyslí. Ano, tam hraje Aleš, takže se pamatuje. A podívejte se na naše stránky www.divadlovceletné.cz a tam najdete i program do našeho velkého divadla v Celetné. Tak pojďte ještě za náma, my vám možná ještě něco řekneme v baru. Vážení diváci, já vás ještě jednou zvu, choďte k nám do divadla, protože v Kašparu vám bude dobře. Mimo to máme taky zimní a letní speciály, při kterých se podává i občerstvení v podobě jídla. Takže nejenom, že se kulturně občerstvíte, ale i se najíte. Kát, dobrý, máme to. Ne, já hrozně ráda mluvím a oni mě to kolegové zakazují, takže já teď využívám toho, že mě točí na kameru. A ještě bych vás chtěla teda jednou pozvat... Kašpar! Juhu! Choďte do divadla!